OK, vítám tě u nového videa a je to ze hry Shakes and Fidget. A možná se divíte, proč jsem úroveň 9 a ne úroveň 32, jak jsem byl v tom druhém díle. Je to z toho důvodu, že se stal docela dost velký fail a jako dost jsem naštvaný, ale nebudu tady nadávat prostě nebo něco. Ale dost jsem naštvaný a jako jasný, můžu si za to částečně sám, ale jsem dost naštvaný, hodně moc a doufám, že to doženu. Jinak stalo se to, že jsem byl úroveň 40 a byl jsem na pozici 500, já vám to ukážu názornou ukázku, jo. Byl jsem na pozici 500, jo. Moje postava vypadala asi nějak takhle. Možná trošku horší staty a jo, asi nějak takhle vypadala moje postava a já jsem si sundal věci a já jsem je prodal, což byla úplná píčovina, sorry, že teď mluvím prostě, ale fakt mě to štve, byla úplná blbost si ty věci sundávat, prostě jsem si je sundal a prodal, což jsem neměl dělat a neudělal jsem to na schvál, protože chápete, že takováhle pozice je prostě. Byl jsem za tu pozici dost rád a neudělal bych to na schvál, takže prosím, nežerte mě za to, ale stalo se to, takže až dosáhnu úrovně 10, tak napíšu Marimu a doufám, že mě pozve zpátky a doufám, že to doženu. Takže sorry jako. A aby tady to video nebylo úplně tak krátký, tak vám ukážu i moje další postavy. Další postava je tady na světě 25, kde máme úroveň 55. A jmenuje se Matthew, je v cechu Alpha Team CZ a bonus je dost dobrý, jakože 80 a 114% je super. A další postava a poslední postava, mám vlastně tři účty, je moje hlavní postava zároveň 321, dostal jsem tady tenhle ten nový epic, což je hodně dobrý a mohl bych zkusit mazlíčky, my si takhle vylepšíme a zkusíme mazlíčky, i když to asi nedáme, ale tak zkusíme to. OK, dali jsme to. Super, dostali jsme tady to na vylepšení a jinak jsem tady sundal Dědu Mráze a Beowulfa. Tady jsem sundal Beowulfa, jak můžete vidět, úplně na pohodu týpek padl a dostal jsem z něho nic, jenom goldy, pak jsem sundal slepýho Kyklopa, ten taky padl docela rychle. I když vypadá to, že prohrávám, ale uvidíte, že ho sundám úplně na pohodu. Úplně v pohodě, víš co, bez problému. A potom jsem tady sundal, no to je asi všechno. Co se týče věže, tak jsem sundal Dědu Mráze a to je asi všechno. Takže to by byla taková, to by byl takový krátký úvodní díl ze SF. Smazal jsem to z toho důvodu, že v tom posledním díle, nebo ne posledním díle, ale v tom druhém díle jsem byl skoro úroveň 40 a teď bych natočil video, že jsem úroveň hochu 9, tak by to bylo docela divný. Takže doufám, že to chápete a pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit palec nahoru, odebírejte můj kanál a u dalšího videa se budu těšit zase jindy. Ano, je to moje chyba, chybama se člověk učí a doufám, že to co nejrychleji doženu. To je asi ode mě vše, zatím se mějte a čau.